Martin Vaniak a Jaromír Blažek jsou největšími brankářskými legendami v české lize. Jeden se proslavil především v dresu Slávie, druhý je zase bytostně spojený s konkurenční Spartou. Vaniak má dva tituly a je rekordmanem v počtu startů mezi gólmany. Blažek vyhrál ligu 7x a vede žebříček vychytaných 0. Ale kdo z nich byl vlastně lepší? Tak já vyberu Vaniose, protože se známe se osobně a já říkám, byl to výborný gólman a klobouk dolů před ním. Tak pro mě Bláža, protože říkám, zažil jsem ho osobně, takže vím co prostě umí a jaký je to kluk. Vaniose se jakoby úplně osobně neznám, ale samozřejmě gólman taky lepší, ale pro mě tadyhle z té dvojice Bláža. Asi Jarda Blažek, jo, jakož ta kariéru mají oba dva bohatou, ale Jarda Blažek se mi tak vytkývá víc, jakože byl o trošičku lepší. Jarda Blažek, fantastický kluk. Měl jsem možnost s ním hrát a znám ho i ze soukromého života a nesmírně si ho vážím, takže pro mě to číslo jedna. Těžko prostě porovnávat dva takhle skvělý gólmany, ale vím, že s Jardou Blažkem jsem zažil strašně moc soubojů a že on z pozice brankáře, byť jsem byl jeho soupeř, tak byl jako korektní ke mně a že vždycky, když jsme si v zápase něco řekli nebo něco se stalo, takže po zápase to bylo pryč a že bral vlastně, že to je, zůstává na hřišti, takže k němu mám ten vztah takový, bych řekl, ličtější, takže on.